Zdravím všechny. A než začnu s kartopádem Tyorové na příští týden od 15. do 21. července, tak jsem si říkal, že se tady něco odložím. A to, co si odložím, je jakási ochrana a zpevnění podvědomí pro případnou událost náhlého úmrtí v rodině a tak dále a tak dále. Chodilo mi nějakých 11 bodů a říkal jsem si, že pokud někdo prošel truchlením, pokud někdo má za sebou nějaký období velkého smutku a bojí se toho, že ho to znovu tak jako kdyby semele, tak jako předtím, tak mně přišlo následujících 11 bodů. První bod je světlo do podvědomí. Chodí mi to tam jako svíci, kterou v něm zapálím. Druhý bod, řádný uložení mrtvých předků, taky v podstatě v podvědomí, v nějaký hrobce, v nějakém sklepě, v nějakém místě, který považuji za řádný pro uložení ostatků mých předků. Za třetí, uctění mrtvých dětí, obřadné uložení pozůstatků. Může se stát, že při procházení toho podvědomí najdu porozházené pozůstatky oblečení těch dětí, protože nebyly řádně pohřbený, tak vlastně v podvědomí udělám tu představu, že to všechno dám do pořádku. Čtvrtý bod, chtěl jsem říct hrob, oprava hrobky, zase oprava hrobky podvědomí a hlídám si při té opravě spodní vody, tedy napojení mého podvědomí na nějaké kolektivní rodinné podvědomí, odkud může proudit bolest od jiných lidí ke mně, což mi zamezuje vlastně projít tím v úctě, projít tím s určitou hrdostí, s určitou vážností, s určitou grácií a zamezuje mi to sdílet vlastně bolest s druhými. Já si vlastně k sobě přes ty spodní proudy přitahuju a pak to odžívám za všechny ostatní. Pátý bod, omítnutí a výzdoba vnitřních prostor. Potřebuju to místo pro ty předky udělat tak, aby se tam i já cítil dobře, když jedu navštívit. Šestý bod, brána k předkům a žijící rodině a renovace, svazek klíčů na skobě. Takže potřebuju tam mít jak vstup zvenku do života, tak vstup vlastně k těm předkům. V té představě potřebuju, aby ty vrata, brána, aby to bylo funkční, aby to nebylo zrezivělý, aby to nebylo rozpadlý. Potřebuji mít klíče, abych mohl řádně zamknout, když odtamtud odcházím. Sedmý bod, mapa podvědomí, mapa hrobky, může být rozsáhlá. V závislosti na tom, jak jsem srozuměný se svým rodinným stromem. A osmý bod, rituál, vstup, odchod. Jaký rituál budu mít pro to, abych tam mohl vstoupit a abych odtamtud mohl také odejít? Nechodí mi to víc vysvětlovat, ten, kdo to bude dělat, tak bude vědět, já si to tady odkládám víceméně pro sebe. Devátý bod, vysvěcení hrobky. Vysvěcení podvědomí. Já tady mám napsáno anděli hvězdného Avalonu, ale může tam být jakákoliv jiná energie, kterou kdo používá. Desátý bod, komnata pro
smutnění, žár v kovové nádobě, odvlhčení celého podvědomí a proteplení. Ano, v hrobce může být vlhko, ale pokud tady hovořím o podvědomí, o tom, jak já si spravuju svoje podvědomí, aby bylo podporující a ne, že mě podtrhne nohy v době smutku a truchlení, tak potřebuji vědět, že tady je komnata pro smutnění, v ní je kovová nádoba, ve který žhne oheň, který neustále odvlhčuje celý to podvědomí a který ho vlastně jakoby prohřívá. A poslední bod, jarní úklid. A co pak to tady mám? Musím podívat. Dveře na rozkletlou louku. Potřebuju odejít do toho života. Taky je možný, že součástí mýho vnitřního pohřebiště bude třeba i nějaká rozkvetlá louka, kde můžu třeba pobývat a přizývat si předky k rozhovorům, když budu hledat nějakou moudrost. Tak, to mi chodilo tady odložit na začátek kartopáru, možná se to někomu hodilo. A já si tady už vezmu karty. A podíváme se na ten nadcházející týden. Samozřejmě je to na časový výklad a platí to, co vždy. Dělám si ho pro sebe, pro to, abych jako svůj kompas porovnal. A jestli to někomu pomůže, tak za mě super. Tak, první karta. Ještě mám míchat. Tahle. No, vyda ho. Zase sem docela hodí. Jeskyňka. Princip nahoře, ochrana přírody. Princip dole, těhotná žena suší své vlasy. Syntéza, housenka, výsledek, jeskyňka. Mně teď v tuhletu chvíli spíš přijde, že ta karta potvrzuje to, o čem jsem doteďka hovořil, že je to pro mě jakoby potvrzení správnosti toho procesu, který je potřeba občas udělat, abych si to podvědomí ošetřoval. Takže ty informace, princip nahoře, princip dole, syntéza, to tady teď nevnímám jako důležitý, spíš vnímám tu jeskynku jako OK, jeskynka. Tak, padlý anděle, já jsem si ty karty tady rozložil dneska jinak, takže si to tady musím... Padlý anděle. Padlý anděl Lukáš. Tak, padlý anděl Lukáš představuje podrážděnost, hněvivost. Lidi, kteří kolem mě jsou, můžou být podráždění, hněviví, protože třeba udělali nějakou chybu. Těžko se jim ta chyba přiznává. Možná mají ve zvyku trošku manipulovat situacemi, lidmi, aby to nemuseli řešit, aby vlastně vytvářeli alibi pro své kroky. Lukáš může poukazovat na to, že se dostanu do nějaký konfliktní situace. Na druhou stranu může to být i takový pomocník, konec konců Lukáš má onen štít, meč, který mě k něčemu popichuje, abych něco udělal, abych se k něčemu postavil, možná nějaký letargy svoji, takže tím, že se kolem mě začnou
objevovat lidi podrážděný, tak vlastně ve mně jako kdyby spouštěli určitý mechanismy, který ve výsledku pak pobouchnou jak papiňák. A mě to vlastně má probudit k životu z nějakého spánku. Chodíme, že můžu vlastně taky pustit toho svého čerta ven a můžu se s ním zkamarádit. Nemusí to být pro mě, že jsem nějakým způsobem selhal. Teď jsem naštvaný. Čekáš, že vždycky budu milej nebo co? Zvlášť, když se mi nelíbí, co děláš. Jo? Můžu s tím být jako v pohodě. Anděle hvězdného odolu. Je tady na mě ze spodu balíčku kouknul Ganiel. Neboli Ganiel, který přináší čištění srdce. Který přináší čištění srdce, který jde mimo moji vůli. To znamená, že vypláču velký hoře vlastně. Něco mě hodně zabolí. Může to být spojený s tím Lukášem. Tak jenom tady na mě tak pomrknul. Je možný, že něco takového proběhne. Ale podíváme se, jaký anděl chce ven se projítnout. Tenhle. Exiziel. Exiziel, dáme si ho sem. Jsi schovaný za tím, co si myslíš. Proplouvej svými hlubinami. Ulita, ve které žiješ, je malá. Uvědom si plýtvání životem. Neměj strach, naplňuj se mírem. Buď vděčný za všechny zkušenosti. Objev neutralitu, zkrať si cestu. Jednoduchý návod pro ten nadcházející týden. Není tam co rozebírat. Tak, karty truchlení. Trošku to rezonuje s tím Lukášem, protože nám tady vychází karta jednání z impulzu. Chce mi říct dobrý ráno impulzovi, i když vlastně ani nevím, o čem to je v tom rádiu, ale vím, že to existuje. Nicméně jednání z impulzu je, že ten můj smutek, to, čím jsem si prošel, teď ty vzteky, teď to, že jsem schovaný za tím, co si myslím, mě vlastně vede k tomu, že už nutně budu muset začít jednat z impulzu, že už to nebudu moct prostě přemýšlet, jo? Že vlastně už jsem přemýšlel nad vším strašně moc dlouho. Možná jsem se vyladil na to, co je skvělý podle andělů, co mám dělat. A prd z toho, slušně řečeno. A já najednou díky tomu vzteku začnu jednat z impulzu. Možná tím překročím práh vzteku, možná, že si najednou uvědomím, že jo, sice se vztekám, sice mě něco vadí, ale teď a tady s tím můžu něco udělat. Protože jestliže mi něco vadí, tak s tím něco udělám. Jestliže se rozčilu nad něčím, tak s tím můžu něco udělat. Jo, je to možný, že tady ho někdo odhazuje odpadky, furt dokola, že se tam kupí, mě to vadí. Už jsem to třeba třikrát řešil s tím dotyčným. Nic. A pak po měsíci, když je tam ta kupa, mi to tak nasere, že půjdu, celý to uklidím, celý to tam přeorganizuju, celý to prostě. A zjistím, že vlastně moje agrese byla zablokovaná kreativita. A teď mi přišlo to uklidit, tak jednám s impulzu, uklidím to a seru na to.
jestli ten druhej to udělá znovu, jestli zase budu já ten, který je za blbce, protože to jenom uklízí a druhý to zaneřáděj. Jo? Že vlastně jako jednám s impulzu a nehodnotím. Teď mi přišlo, že to jdu udělat, tak to jdu udělat. Možná jsem přesvědčoval děti, manžela, aby něco udělali. Nikdo nic, tak jo. Tak něco vyházím z okna, něco rozbiju sekerou. Že třeba sám tu velkou skříň nepřesunu. No tak ji rozbiju sekerou, když mi teda nikdo nepomůže. Jo, něco v tom duchu. Já neříkám, že to musí být takhle destruktivní, říkám prostě jenom, jak mi to chodí. Nikoho tady nabádám k nějakému násilí. Ale tak nějak jsem se jako poučil v nějakých situacích, že lidi mají tendenci pořád nad něčím jako špekulovat a hlavně si málo kdo chce umazat ručičky, takže bude prostě tady říkat, jak je tohle špinavý, tamto špinavý. Ale že by to chtěl uklidit, nebo každý den tomu dát chvíli, ne. Tak, vznešený osud obyčejných lidí. Vychází nám tady Mares Inagi. Mares Inagi je malou cestovatelkou skrz mraky, vítr, vodu, deště a hodně se toho naučila. Hlavně kdy jít vpřed a kdy se zastavit. Zkušenosti a strádání jsou jejími mistry nejspolehlivějším zdrojem znalostí a dovedností. Takže se zdá, že se vlastně staneme tou Mares Inagi. Nebo možná já. Budu potřebovat ale růžovou parouku k tomu. No. No ale zapomněl jsem na telet pana Rohlíčka, mě teď nepadá. Tím jsem už vždycky začínal, ne? Tak s ním dneska skončím. Tak s ním dneska skončím. Telet pana Rohlíčka. Tak. Šestka holí. Pan Rohlíček očividně skáče do nového životního období, což v mém případě platí, já jsem nastoupil do nový práce. Z toho starého jsem si nevzal nic, do toho nového, respektive to, co jsem se naučil ve starý, je docela nepotřebný v té nový. Takže je to o tom zjistit vše o tom novém. A to potřebuje člověk k tomu čas, že jo? Takže potřebuji mít odvahu, důvěru, potřebuji věřit sám sobě trošku víc, věřit ve své schopnosti, že třeba umím komunikovat s lidma, že umím hrát dobrou sociální hru, že jsem pracovitej, že jsem přičinlivej, že a zároveň zjišťuji, jak to ty druhý mají. Šestka holí, no, asi těch lidí bude víc v tom novém prostředí. Asi musím poznat ten svůj nový bambusový háj a jakou má kvalitu a jaký má hodnoty a jak do toho já vlastně jako kdyby zapadám. No. A asi se bude vyžadovat hodně jako odvahy, protože ta propast nepřijde nějakým způsobem děsivá. Můžu do ní ještě zahučet, že jo? Ještě jsem tam vlastně jako nedoskočil. Možná já už tam jsem, ale možná jsem tam ještě vlastně nedoskočil. To může být třeba ta zkušební doba, ve který člověk je. Jo, že vlastně. Ale chodí mi, můžu přeci pozorovat, nemusím to brát jako jediný možný řešení. Možná, že se má ve mně probudit ještě nějaký jiný nápad, co by, kdyby. Takže Lukáš, Exiziel, jednání s impulzu, Mares Inagi, to mi chodí, že není čas nad tím moc přemýšlet, je potřeba využít hněvivý energie, je potřeba konat a nezapomenout, že mým zdrojem znalostí a dovedností je moje strádání. Možná proto
jsem tady hovořil o věcech na začátku, o jakých hovořil. Možná, že v něm bylo moudrosti dost. A teď mi to má jenom pomoct. No a já se budu těšit příště. Čau, čau.